Dobrý den, dnes uvidíte, koho už nebaví stát a koho už nebaví myslet. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 5. prosince 2022, advent je v plném proudu a kandidáti na hrad nás začínají bombardovat tak roztomilým merčem, že to působí, jako kdyby Ježíšek letos dorazil dřív, protože se kvůli fetování zadlužil u Providentu a teď se z toho snaží vyhrabat 5% komisí na ponožky Danušky. No, a my radši jdeme na rychlý přehled zpráv. Irán ruší mravnostní policii, ale ne. Kam ten svět spěje? Balenciaga dělá kampaň s dětmi a la BDSM, Kanye West obdivuje Hitlera a teď ještě Irán zrušil mravnostní policii? Otřesné. Možná bychom to po Islámské republice měli převzít my a založit mravnostní policii u nás. Je to ostatně něco jako naše oblíbená modní policie. Akorát tedy, když se vám nelíbí něčí model, můžete mu hodit do ksichtu šutr a na půl roku ho zavřít. Davy a fotka s Grinchem Hanichová se Soukupem strávili adventní víkend ve Vídni. Agáta Jaromíra Soukupa využívá mimo jiné svou osobní cestovní kancelář, aby nasekala z brusu nové matro na Instagram. V rámci vánoční nálady tak Jaromíra přejmenovala na Grinche. Avšak je na místě podotknout, že původní Grinch nám všem ukradl Vánoce, zatímco Jaromír Soukup ukradl Agátě nejlepší léta jejího života. Jak už jsme si říkali, je tady advent, doba plná magie, kdy se i ty nejšílenější přání mohou vyplnit. Nevěříte? Tak všichni dohromady řekněte, díky Ježíšku! Putin prý v noci spadl ze schodů a narazil si kostrč. Já vím, je to jen bulvární zpráva a nejspíš fake, ale krásný. Nebo byste chtěli víc? Tak dobře, tak ještě jednou všichni, díky Ježíšku! Pád způsobil, že se Putin jaksi nedobrovolně vyprázdnil, neboť prý trpí rakovinou gastrointestinálního traktu a má velké potíže se zažíváním. Prostě si příště už nemusíte lámat hlavu, až se vám bude chtít nahlas zakřičet, že se ten Putin snad už úplně posral! Což jste možná v poslední době párkrát potřebovali. Rusové stále ostřelují civilní cíle, civilní infrastrukturu, i když ne tak masivně jako minulý týden. Jak se Ukrajincům daří ty zničené věci opravovat? Hezký večer. Ukrajinské ministerstvo vnitra tvrdí, že bez proudu je stále zhruba 500 obcí, a to v 8 regionech. Ano, Putin pomalu prohrává a kompenzuje si to tím, že chce Ukrajincům zkazit Vánoce, což se mu nepovede. Podařit se to ale může jiným borcům. Americký prezident Joe Biden během návštěvy francouzského prezidenta Emmanuela Macrona prohlásil, že je ochoten jednat s Vladimirem Putinem o míru, pokud projeví zájem o ukončení války. To zatím neudělal, ale pokud se to stane, pak si společně s mými přáteli z Francie a NATO rádi s Putinem sedneme. Moc rádi si s ním sedneme, nebo s kýmkoliv jiným. Prostě už mě pro Boha nechte si na chvíli sednout. Ne, vážně. Až dojde k jednání o míru, tak se s Putinem nebo prostě s někým z Ruska zkrátka bude muset jednat. Tady má Joe pravdu a není na tom nic odsouzeníhodného. Na odsouzeníhodné výroky o Putinovi a Ukrajině je totiž na Západě jiný odborník. Jaké dáme Rusku záruky? Macron vyzval Západ k přípravám na jednání o míru. Jaké dáme Rusku záruky? No tak třeba ti odpojíme telefon, abys pořád nevolal do Kremlu. Oni mají jaderné pumy, my máme tvoje otravné telefonáty. Všichni prostě musíme složit zbraně a nějak se spolu naučit žít. Ne, vážně. Výroky francouzského prezidenta Macrona zase jednou vyvolali bouři. Nechci ho tu hájit. Ale důležité je, že je pronesl pro francouzskou televizi. Stejně jako většinu jeho skandálních výroků na toto téma za poslední rok. Pro světový tisk vypadají jeho slova takhle. Macron přidal, že se jednání nebudou konat bez Ukrajiny. Prostě, doma musí Francouzům neustále říkat, nebojte, nechceme válku, v nejhorším uděláme to, co vždycky. A můžete se nad Macronem vztekat, jak chcete, ale jeho výroky nesou ovoce. Přibývají mu fanoušci po celém světě. Ano, i u nás doma. A já říkám, že je potřeba mír, je potřeba, stejně jako to řekl Macron, konečně už to řekl i významný západní politik, to, co říká SPD. A jak se to stalo? Nebyl ještě včera Okamura hlavní odpůrce francouzského prezidenta?
Dneska to vypadá, že poslední malůvka v jeho památníčku vypadá nějak takhle. Tomu člověku vážně stačí, že chce někdo jednat s Ruskem, aby se do něj zamiloval? Možná fakt jo. A já říkám, v takovém případě si nasmluvejme plyn přímo s Ruskem. Já jsem mluvil s maďarským ministrem zahraničí Petrem Szijjártó. Máme velmi přátelské vztahy, píšeme si SMSky. Tak to je ale hezký, že jsi našel kamarády. My tomu ve škole na hodinách angličtiny říkali pen friend, což už se dneska nevyužívá. Výraz pen friend má od jisté chvíle docela jiný význam. Nicméně, máš prostě kámoše v Maďarsku. Možná se mezi řádky vašich vášnivých vzkazů zapomněl zmínit, že jim to tam úplně nefunguje. Čtvrtina maďarských čerpacích stanic je na suchu, Shell prodává na příděl. A nebo je tu jiná možnost. Možná to moc dobře víš a jenom hledáš cesty, jak vlézt co nejhlouběji do Putinova zadku, který, jak už jsme zmiňovali, teď není zrovna v nejlepší kondici. Andrej Babiš teď hlasoval hnutí ANO před pár dny. Spolu se spolčil se stranami Fialovy vládní pětikoalice a hlasovali pro to, aby se na českém území cvičilo 4 000 ukrajinských vojáků za 1 000 000 000 Kč z našeho rozpočtu, kteří by potom šli zabíjet na Ukrajinu. Takže ukrajinští vojáci půjdou vražit na Ukrajinu. No nic, já si pomalu vezmu klíče a půjdu se vloupat k tobě domů, ty rozumbrado. Pár lidí si tady stěžovalo, že říkám počkejte pořád nakonec, tak nečekejte. Nečekejte na nic a jděte se podívat rovnou na naše další videa. Máme tady jedno velice vtipný video, který byste opravdu měli vidět. A neřeknu vám, co v něm je, abyste se na něj podívali. Ha, to jsem mazanej. A pak jsou tady samozřejmě naše prezidentský speciály, na který byste se měli podívat, protože budou prezidentské volby. A vy přece chcete být chytřejší, nebo ne? Asi ne.